Jo, už jdu na to. Vím, že jste mě s tím dlouho spamovali. Zdravím všichni, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další Clash Royale jako vždycky a tentokrát tady máme speciální veliký opening úplně nových čestek, který přibyly v updateu. Já jsem je vlastně ještě ani nekupoval, já jsem ještě ani žádnou z nich neotvíral. Ok, už jsem šel do hry, to bude nejrychlejší uvítání do videa a nejrychlejší všechno. Už jsme ve hře, jo, tak se podívejte. Special Holiday Offers, jo, vidíte, že jsou skoupený. Co se stalo a proč nebylo video z toho, to se dozvíte v příštím videu, to vám povím. Abych to řekl úplně ve zkratce, točil jsem video, jak jsem to otvíral a ono se to nenatočilo, prosím pěkně. Takže 1100 korun, to je parádní. Já vám to vysvětlím někdy příště, teď se musíme vrhnout do tohohle videa. Alespoň, že pro vás mám nějakou jinou náhradu, když ne tam ty čestky, tak jsem se rozhodl, že teda aspoň tady ty čestky, takže tady máme Royal Chests. Máme tady teda Lightning čestku na 12, samozřejmě. Máme tady Fortune čestku na 12. A máme tady Legendary Kings čestku taky na 12, dámy a pánové. Prvně si musíme vysvětlit, co tyhle čestky jsou a jak fungujou, protože to je prostě ta nejdůležitější věc, když už jdeme otvírat něco takového, něco tak drahého, za co vyhodím přes zase 3000 gemů, možná 3500, ano, přesně tak, 3500 gemů. Za tenhle opening, pane bože. Já budu brečet, dámy a pánové. Tak, jdeme se na to podívat. Začneme tím nejhorším, což je Lightning čestka. Lightning čestka je čestka. OK, wow. Nechte mě, nebýte mě. Je čestka, ve které je 630 goldů, 20 různých rare karet a 2 epic karty, pak je tam 125 normálních karet a funguje tak, že tam máte 5 strajků, což znamená, že vy ji otvíráte jako normální čestku, s tím, že když se vám nelíbí to, co padne, tak si to můžete vyměnit. Pětkrát. Ne, u jedný, myslím, že to můžete všechno vyplácat i u jedné karty, anebo si to můžete nechat až na další kartu. Nejúžasnější by bylo, ani nevím, jestli je tady vůbec nějaká šance, ale kdyby vám prostě v tomhle padla legenda, a byste si mohli pětkrát vybrat, kterou legendu chcete, tak by to bylo úplně hustý třeba, jo. Takže já si myslím, že si ty strajky nechám potom na epiky a uvidíme. Teď se jdem podívat na další čestku, to je teda Fortune čestka, fakt doufám, že to vyslovuju správně, ale vůbec nevím. Zase! Já jsem si říkal, že jsem tady nějak úplně na prázdno a že něco chybí. Oni to byli sluchátky, dámy a pánové. Fortune čestka funguje tak, že jsou tady 4 takovýhle karty ukázané a to by měl být dnešní Fortune, nebo jo, Daily Fortune. Já absolutně nevím, co Fortune v překladu znamená. Teď to tady máte takhle v rohu, jo, protože já sám to prostě nevím. Tak teď to máte tady z překladače, doufám, že to tam bude správně. Znamená to teda, že to, co teďka tady vidíte, je to, co mi spadne z té čestky. Takže tam je Goblin Gang, jsou tady Zepis a je tady Vička. Sparky, vůbec nevím, jestli tam bude, protože tady, když si rozklikneme otazník, tak je vidět, že v jedný z 10 čestek je legenda, ale když už je tady, tak nevím, jestli to znamená, že tam bude jako opravdu v každý čestce, anebo bude v jedný z těch 10 čestek, ale bude, když už to teda bude legenda, tak to bude Sparky. Úplně po Sparky netoužím, takže mi nebude vadit, jestli tam ta legenda nebude. Každopádně, kdyby v jedný z těch 10 čestek, kdybych to chytl já a byla by tam, tak si myslím, že by to bylo dost hustý. Tyhle z té čestce je teda 1800 goldů, 250 normálních karet, 50 red karet a 8 epiků a samozřejmě je tam šance na jednu legendu. Nevím, jak vysoká, jedna z 10, takže vlastně 10% matikář Ogi úplně nejvíc, jo, tady jsem to teďka zajel. Legendary Kings čestka, tam je teda garantovaná legenda a funguje to tak jako draft čestka, že si to můžete vybrat. Takže je to taková draft čestou Legendary čestka, taková ještě upgradenutá, protože tam je 23 epiků, 70 raket, 350 komonek a 4200 goldů. Na to se samozřejmě těším nejvíc, vy určitě taky. A myslím si, že už jsem to zdržoval dost dlouho, myslím si, že už jste se o tom dozvěděli dost a doufám, že jsem všechno vysvětlil správně. A teď se konečně vrhneme na to otvírání. Samozřejmě vůbec nevím, jestli tam bude nějaká legenda, třeba kdyby padla ta potvrzená legenda z Legendary Kings česky, tak by byl docela spokojený. A jdeme konečně na to. Takže Lightning česka za 250 gemů, to je teda ta česka, jak vidíte, tady máme dole normálně takový proužek, 5 z 5 strajků máme dostupných, takže můžu pětkrát strajknout a vybrat si. Goldy zaměnit fakt nemůžu, tam to nejde a ani to neočekávám. Takže 630, už teď vím, že tam není legenda, protože tam budou komonky, rarky a epiky, takže to přesně vychází. Takže Skeleton Barrel 100x a teďka můžu vyměnit, můžu to strajknout, myslím teda, jak se to používá. OK, už jsem to vypnul, OK. 20x Valkyrie. Jo, jasný, už to chápu. Já jsem tuhle tu česku fakt otvírám poprvé, takže mi trvalo, než jsem to pochopil, ale už jsem to pochopil.
Vy nejdřív otevřete všechny ty karty, co tam jsou, ať máte přesně přehled a ať si přesně vyberete. Takže padly ještě dvě věčky, nakonec věčky docela sbírám. A teďka se můžu vybrat pětkrát, co chci strajknout, co třeba nezbírám. Tak Skeleton Barrel rozhodně strajknu za něco a strajknu jsem ho za kanon. Kanon taky nechci, takže to strajknu znova úplně hustý efekty. Valkýrku a věčku si nechám, tam to strajkovat nebudu. Jo, protože věčka je dobrá. Takže Ice Spiritky, ty taky nechci, to strajkneme ještě jednou. Royal Giant to taky ne, prosím. Tak teďka máme poslední strike, že jo? Mám pocit, Bomber toho taky nechci. Normální komonku, prosím, Betty. Tak jsem si to pokazil, všech pět strajků je pryč. Každopádně, aspoň jste viděli, jak to funguje. Mně padly teda Betty. Mohlo to být lepší, ale rozhodně furt lepší než Royal Giant, takže neměl bych si zase tak moc stěžovat, dámy a pánové. Další čestka je teda Fortune Chest, s tím, že tady je teda ta 10% šance na legendu, já doufám, že padne samozřejmě, já bych si nestěžoval, ok, úplně toho Sparky ho nechci, nevyžaduju ho, ale kdyby tam padnul, tak prostě legenda jako legenda, nemůžu si stěžovat. 750 gemů za tuhle kravinu, tady už jsou ty karty asi potvrzený, když tak vidím, takže nebudu dělat nic překvapeného. A máme ji teda tady, Fortune Chestka, 1800 goldů, to svítí jak prostě na legendu, to je úplně hnusný. 56x bomber. Epic, ježiš, takový efekt hustý. Jo, to je Fortune. Aha, no tak to je úžasný, ale proč to svítí takhle, takhle úžasně? Na Goblin Gangu nevidím nic úžasného. OK, další epic. Wow, ale to není epic, to jsou jenom zepis. Takže 50x zepis a poslední 8x tornádo. Vyměnit to bohužel nemůžu, ale tak tornádo na 6C je tornádo na 6C. Doufám, že to brzo upgradenu. Tohle byla teda Fortune čestka a poslední čestka dnešního večera, přátelé, je Legendary Kings čestka, taky na 12C za 2500 gemů. Máte Legendary čestku za 500 gemů, draft česku tu koupit nemůžete a máte tady potom něco mezi za 2500 gemů. Já doufám, že ty karty v tom budou hodně dobrý a že mi to za těch 2500 gemů bude stát a že to bude nějaká legenda, kterou můžu dát na trojku. Samozřejmě platí tam to, že si můžu vybrat, takže si myslím, že to nebude úplně tak špatný a doufám, že tam padne něco fakt jakože něco fakt dobrýho. Jo, 2500 gemů, tak jdem na to, dámy a pánové. Pěkný, takovýhle opening už jsem dlouho neměl. 4000, vlastně poprvý. 4200 goldů, 15x Goblin Gang nebo 15x Minion Horda. Já si asi v tuhle chvíli vezmu Goblin Gang, nějaký bližší odůvodnění to nemá, ale prostě jsem si ho vzal, takže už to nebudeme rozebírat. Je to jenom 15 konkrét. 6x raketa nebo 6x zepis. Tady bych si vzal spíš tu raketu, protože ji teďka hodně nerfli a já ji chci trošku dopřát, chápete to? 15x Hograder nebo 15x Giant. Gianta jsem sbíral a pak mi padl asi 150x, teď si fakt nejsem jistý z jaký čestky, ale prostě měl jsem ho donedávna na 8, teďka při tom openingu, který jsem mi nenehrál, tak jsem ho tam dal na 9, byl jsem strašně šťastný. Jak můžete vidět, tak tady máme ještě Hograidera a já teďka fakt nevím, čemu dám přednost. Ale vidím, že ten Giant už má víc nakročeno k tomu levelu 10 a prostě Giant je strašně důležitá karta v téhle hře, která se může hrát fakt kdekoliv a kdykoliv, takže přece jenom dám přednost tomu Giantovi, protože si myslím, že se hodí do více rodeků. Tady už to je vážný, dámy a pánové, 240 na Ice Spiritek nebo 241 Skeletonu. Skeletony můžu upgradenout, neupgradeuju je, takže já si myslím, že tady dám přednost zase Ice Spiritkám. Už jenom nějakých 3900 něco nebo 3800 nějak takhle a budu jim mít na 13, ale obávám se, že takovýhle upgrade za 100 000 ještě dlouho nebudu moc dovolit, takže OK, ale dal jsem přednost ty Ice Spiritce, jo, to platí. Fireballka nebo Ice Golem, 49x. Fireballku mám na 9 a Ice Golema mám na 8. Tady dám přednost tomu Ice Golemovi, protože si myslím, že už bych ho opravdu mohl upgradenout, protože už ani nezabíjí skeletony na 11 nebo na 12 nějak takhle, takže si myslím, že ten Ice Golem bude v tuhle chvíli i důležitější. A taky jedna z hodně variabilních, jestli tak můžu říct, karet prostě, kterou můžete použít do hrozně moc deků, takže si myslím, že se to i docela vyplatí tady ten upgrade, OK, nebo prostě vzít si tuhle tu kartu. Teďka jsou na řadě epiky, mají být asi 20 nebo kolik. Každopádně u epiku si už dám jako opravdu pozor, protože epiky to už jsou prostě, to už je velká věc, a epic karta prostě tam už musíte přesně vědět, co si chcete vzít. Takže 3, 2, 1, teď epic karty jsou tady. Pane bože, je tam legenda! Kdo by to byl čekal? Je tam legenda, to je naprosto neuvěřitelný. 23 clone spellů nebo 23x guardi. Tady mám úplně jasno. Úplně jasno už od začátku, protože clone spell můžu dát na 6. Ani nevím, jestli ho chci dát na tu 6, nebo můžu. OK, 2 clone spelly mi zbývají, neberte mě za slovo. Nedávno buffly, ale úplně hrozně moc buffly gardy a hrozně moc se hrajou. S tím, že když si jich vezmu 23, tak už mi zbývá. Tak jsem přes, já jsem zase špatně počítal, málem jsem řekl, že toto, ale gardy můžou jít na 6, což je naprosto parádní. A kdybych vytáhl teďka do nějakého deku, tak si myslím, že by si našli svoje místečko. A teďka to poslední, ta legenda, já se jako vždycky tradičně otočím, protože tadyhle to je fakt jakože mega, hlavně když si tady můžu vybrat, co chci. Takže 3, 2, 1. Teď otáčím se a. Tam bude, co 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 tam bude,
Máme tady teda Ice Wizarda a máme tady teda Graveyard. Upřímně doufal jsem v lepší legendy. Graveyard jsem dal nedávno na trojku, mohl bych si ho vzít s tím, že pak bych našetřil ještě dalších 8 Graveyardů a šel by na 4. A nebo si teďka vezmu jednoho Ice Wizarda a můžu ho rovnou upgradeout na trojku. Já to přece jenom udělám, Ice Wizard je dobrá legenda, jeho splash i zpomalování je prostě dobrý. Nevím, jestli s ním někdy budou hýbat, jestli ho někdy buffnou, nerfnou, něco takového, to fakt netuším. Každopádně vezmu si ho, ať ho můžu taky rovnou upgradeout. Graveyard máme dokonce i v shopu. Rovnou se podívám do shopu, jestli můžu něco skoupit. Něco dobrýho, můžu skoupit 200 goldů za dáčo, to se prostě hodí, to prostě chcete. Podíváme se ještě na nějaký upgrade, mám 100 000 goldů, takže si myslím, že by nebyl problém rovnou něco upgradenout. Já to mám tady špatně seřazený, já se omlouvám, dáme si to by rarity samozřejmě, ať máme legendy takhle na hromádce. Ice Wizarda za 20 000, proč ne, dám ho teda na trojku, ať si můžu machrovat, že mám víc legend na trojce než nevím kdo tamhle. Gardy můžu dát na 6 za 20 000, taky mi to nevadí, proč ne, epic karty a legendy prostě upgradeu instantně a vůbec neřeším, jestli je hraju nebo nehraju. A pak už tady máme jenom pár common karet, který opravdu upgradeovat nechci, takže já si myslím, že tohle z toho by bylo z těch upgradeů všechno, máme tady 60 000 ještě zbylých goldů a přemýšlím, že bych si dal ještě útok, nějaký speciální, složený jenom z karet, který mi dneska padly, nějaký jakože speciálnější karty, nevím úplně co si vzít, ale postavím si to místo tohohle deku, to bylo ještě snad do toho triple elixíru, nebo co jsem s tím hrál, vezmu si teda Ice Wizard, bude to dost bláznivý deck, ok, vezmu si Ice Wizarda, vezmu si Sparky, o kterém jsme tady dneska docela dost mluvili, o Ice Spiritce jsem docela mluvil, vezmu si taky ještě Ice Golema, o tom taky byla docela řeč, jo, tady to, ten deck začíná být fakt špatný, jo. Pak byla řeč i o Giantovi, který se hodí jako tank, takhle za toho můžeme dát Sparky, takže tohle bude nějaký. Uděláme si Sparky Yard, jo. Vezmeme si k tomu Sparky mu ještě Graveyard, takže to máme Graveyard k tomu. A ještě nějaká legenda nebo něco, o čem tady byla nějak hodně řeč, epiky, že jo, jsme říkali, Gardy vezmu určitě. A teď nějakou poslední věc, rozhodně to chci něco na vzduch, nějakýho Wizarda. To prostě teďka s toho musím porušit, ale ten deck musí být nějakým způsobem hratelný. A když se na to tak koukám, tak si vezmu. Já si vezmu Exíka, jo, prostě nezabijte mě za to, ale když vidím tady ten deck, průměr 3-8 je docela dost a potřebuju tady toho Exíka. Takže mnou složený deck, jsem teďka v Challengeru 2, zbývají mi dva útoky, abych se dostal na 4400, co to vůbec nic neznamená, nedostanu novou arénu, ale prostě 4400, 4400 můžu machrovat před kamarádama v družině, takže já si myslím, že to není vůbec špatný nápad, teďka si dát nějaké etek a případně, kdybych dal dva a vyhrál, tak by to bylo ještě skvělejší, ale to už si za stolik nefandím, takže jdeme hrát Sparky Yard s Exíkem a Giantem. A 3-2-1. Teď bitva začala, to zní divně. Popřejeme mu good luck, doufám, že to pokazí. Přeju mu to. Vezmu si Exíka takhle dozadu, uvidíme, čem začne on. Goblin gangem, OK, myslím si, že nebude problém. Ne, raketka, OK. OK, tak Exík je dole. Nebudu to dávat nějak agresivně na most, radši si počkám a budu tam sázet odzádu. Teďka použil svoji raketku, takže já si myslím, že tam můžu i takhle nahrát. Ice Wizarda dozadu, že nebude problém. Ten Exík mi tady bude asi dost chybět, to možná bude problém. Se Sparkem bych rozhodně počkal, nahodíme tam Ice Spiritku a nahodíme tam Graveyard, jakmile se tady všechno targetne tak, jak má. Všechno je targetnutý tak, jak by mělo. Chybí mi tady tornádo, jo. Když hraju toho Exíka, tak je to... A teď jsem mrtvej. Já jsem tak strašně mrtvej, podívejte se na ty bety všude. Stíhám úplně perfektně toho Ice Golema, jo? Ten byl jako fakt dobrý, ale... On přežil! Exík přežil! On mi ho zepnul, ale to nevadí, Exík na chvíli přežil, to bylo prostě hrozně příjemné překvapení, protože to tam ještě dodělal, jinak by ty beti... dodělali mě hodně rychle, takže nevím, co úplně hrát, ta jeho nightwitchka je strašná sviňárna. Teďka musím být opravdu rozvážný a musím si dávat pozor, kam teďka budu placeovat ty karty, protože on hraje svoji raketku. A kdyby mi teďka raketkou sebral Sparkyho, tak bych nebyl úplně šťastný. Nevzal mi towerku, to je dobrý, ale já jsem si fakt myslel, že to jako netrefí vůbec. Já jsem si myslel, že jako on to netrefil, takhle to, já to myslím dobře, ale já jsem si fakt myslel, že to bude úplně bezproblémový, jo. Nakonec to trošku problém byl, ale co on ještě hraje? On hraje ještě Golema, že jo. Já si připravím Exíka, OK. Položil Graveyard, položil Golema. Nejlepší čas na Graveyard. Doufám, že to tady všechno targetne na Gianta, no moc se tomu nedaří úplně, ale OK. Exíka, Giant tam docela žije, Graveyard zabil celý Goblin Gang a jeho towerka jde dolů. A jeho towerka je dole, dámy a pánové, já se tady nachystám takhle. Exíka už tam mám, Sparkyho, doufám, že mi to nesmete všechno jednou raketou. Sparky vystřelil, Exík přežil, to je dobrý. Ice Golema takhle, protože samozřejmě towerka je dole, ale to už mě tolik netrápí. Exíku, co děláš, za mě se správně. No, Exík je trošku trotl, no, jak to koukám, dobře. Měl bych si začít zvykat.
tady to nebudu nějak extrémně defendit, tady takhle nahodím exíka, že by tam mohl smíst pár betů a pomoct tady s tou Nightwitchkou, jinak si myslím, že nebude problém. Jdeme Sparkyho, dámy a pánové, on teďka zahraje asi raketu, já si teda jako fakt myslím, že ji zahraje. Na toho exíka a na toho Sparkyho. Mysnul exíka, to je dobrý, to mě docela zachránilo. A fakt nevím, jak teďka jako tohle udefendím. Máme problém, Houstone. Máme hodně velký problém, Houstone. Potřebujeme víc executionerů. Hodně víc executionerů. Raketa, co trefí raketa? Vůbec nic! Nejlepší příležitost teďka pro mě, já si myslím, že teďka ten týpek půjde dolů. Polož golema! Jo! Položil golema, já mám radost jak malý dítě teďka, ale fakt úplně neskutečnou. Golem na towerce, tady se daří. Double exe, to snad neraketne, ne? Prosím. Budeme doufat, že neumí házet rakety. Hehe. A tady už je ten konec asi jasný. Možná, že kdybych hodil toho Sparkyho líp, že bych to vyhrál. Ale tady už je to tady jasný. Tady jsem remizoval, dámy a páni, ono je to možná dobře. A tím bych to asi dneska ukončil, protože lepší remíza než prohra, to si pamatujte. A já jsem teda strašně rád, že jste dokoukali tohle video až do konce. Doufám, že jste ho dokoukali bez přetáčení. Pokud jste tu nový na kanále nebo prostě ještě z nějakého divného důvodu nemáte přihlášený odběr, tak to koukejte dole napravit. Pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit lajkem. Pokud byste se chtěli nějak vyjádřit, něco okomentovat, něco mi sdělit, nějaká konstruktivní kritika, tu samozřejmě beru, tak mi to napište dolů do komentářů. Já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a čus.